Jsme v Technickém muzeu v Liberci a tady je nějaký takovýhle robota, který tady podle vloženého zadání, který se vkládá tady sem, je nějaký obrázek tady JayKayovi. Co to tam maluje? To je spíš nějaký auto. To bude motorka. Ty vado, to je hustý, to je motorka. To je pokus číslo 2. Moje auto. To je kabrio.